Zdravím vás, YouTube kanál Luboševa Vedík. Dneska si zahrajeme na Xbox One legendární hru. Jak to mám kliknout? Jo, to jsem já. A dneska si zahrajeme Mafii. OK, nebudu to pokecávat, jdeme do příběhu. Dvaka ukazuje. Je to jediná česká hra, jako by pro ty fanoušky takových těch gangsterských her. Celkem se to dá říct, jako si myslím. Jinak za kamerou je můj bro Kodčíro 23, díky za to natáčíš. A jdem se podívat, já jsem to nikdy nehrál, já jsem to hrál poprvé na Xbox, jestli to přijeme na vás. A grafika pěkně celkem, no ne celkem, je to pěkné, je to na Xboxu hlavně, tak se... Wow. To je delicious. Já nevím, jestli to si jmenu 23. hodin, to já nemůžu říct. Stavím se dvojko na, do toho nestihnu. To je pěkné, má pěkné prostředí. Mafie, no konečně. Mafia, to je jak Fiat. Až tam jste napsali Mafia, ale je to jasné. Tak se angličtí je Tommy. Jako, to je Davík samozřejmě, nebo možná i Rolo, já nevím. Já herce za ně z nich neznám. Pauli, je tam je Luke. A teď tam bude Sam, Zero Davík, no ukaz tam. Jasné, Samuelo. Má docela fakt pěkná grafika. Jako tata mě učil, jak trošku bylo ovládání, tak doufám, že to půjde. Jenom kamera je tu trošku napřed, za mě. Takže nahoru je dolů a dolů je nahoru. No. Já se bojím. Máš dlouhé titulky. Je to nádhera, ano, je to nádhera. Ale člověk by si už rád zahral a já to nechci skipovat. To jste už viděli lidi, tak se uvidíme až ve hře. Ano lidi, už to tu jde. Už jde ten, který si jde k nám pěkně pokecat. A dá si do kávy nějaký alkohol. Už to dáme, už jdeme, už konec se můžu těšit. Jo. Myslím se, jak to dohrál čela lidi. Jedničku a potom dvojku. Bé. Tommy. Dobrý den. Thomas Angel, detektiv Norman. Jste sám? Sem by žádný oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny. Co si dáte? Jenom kafe, díky. To vypadá držně. Dáte si? Ne, díky. Jak je vy? Tak. No, kde jsem viděl na YouTube, že tady ten chlapík, který by mohl být nad Pauli. No mám. Kde by se nějak mohl zachovat. Jestli mě chce se uplatit kvůli svým šeftům. A upřejmě se mi to za pěkná blbost. Žádný společníky nehledám. Fajn. To se každý tam má svou roli. Stejně jsem Schwarz. Nemám ani na to kafe. Tak mu to zapadáš, paní. Tak jsem s tím. Jak dlouho jste v městě? 3 roky. Otrkal jsem se v Empire Bay. Na to vám rovnou na přivítanou přihodili Morella. Píše se to v novinách, ne? O co vám jde? To je smůla. Všechny stopy už nejspíš pěkně vychladly. Máte snad něco, čím je přiřát? Jo, něco bych měl. A co chcete po mně? Chcete prachy? Nebo snad beztrestnost? Nic takového. Potřebuji ochránit pár lidí. Svou rodinu potřebuje. Rodina je jako achilová pata, co? Tak kdo to má být? Nemocná matka? Nebo snad žena a houf děti? Žena a dcera. Já jsem jednický let's play oblíbeného youtubera a streamera českého jménem Peťan Games. Takže
trošku vím, co tam se tak se ale nehrál jsem to, ale vím, co se tam bude dít. Ale bojím se, jak to dodávat na Xbox. Se Peťan to hrál buď na počítači, nebo na PlayStation, to už si nechal, to je 12 části. A na konci tady té série, budete mít na to odkaz. Co máte? Takže budeme mluvit? Nebo si jenom krátíte čas, než si pro vás přijdou? Myslíte, že jsem na útěku? Já to vím, Tomi, vždyť se na sebe podívejte. Evidentně jste vyčerpaný. Kolik dní jste už nespal a krk vás z většiného otáčení musí bolet jako prase. Vidím to tak, že po vás jde nějaký velký zvíře a nedá si pokoj, dokud neskončíte pohozený břece. Obavíme, že když z těch dveří vylezete bez země, tak daleko nedojdete. Ale když tu chvíli posedíte a všechno mi vyklopíte... Doufám, že už budu třeba si nakonec tu svoji buchtu kouká. Ale už je to k tomu prostě. Tak nebo tak, vám další kafe nejspíš platím já. To je kámoš. Bože můj, já ani nevím, jak se to celý takhle posralo. Člověk nikdy průser nevidí, dokud to nevidí. Já snad. Jenže to nás hodná už ale přitom, upřímně nevím, proč to tak je, ale jenom kvůli tomu asi se tam mluvíš prostě. A je tam trošku krve. Ale ne zas extrémně. Jo, už jde, konečně. Nabídka Firasy, neodmítá 1930. Konečně, první část, Mafioš. Pojď sem. A už konečně můžu zahrát na Xbox One. Já byl jsem hlavně noční šichty, protože víc vynášky. A na konci jedný takový šichty jsem poznal Paulího a Sama. Paulího mám moc rád z Mafie. A miniaturu jsem si dělal sám, kdybyste se nevěděli. Na jedničku. A i dvojku. Vaka Pauli. Pauliho nebo je Petr Rychlý z ordinace rozvěd zahradě, ne? Vojty. A už jdeme, už půjde. Sám už běží. Kohni, Pauli, tamhle je tango. Budeme v cajku. Tak si. Mí sebou. Tak pojď. Pojď, Pauli, pojď to pobyt. Pojď, Bráško. Tam to bude. Kamkoliv. Rychle. Let's go. A co to je? Na mužce, jestli nás chytěj, jsme mrtví. Jo, jako já jsem hodně. Živej nevídeš. Nechci žádný potíže. Teď ti zrovna začali, jeď. Odkud se ty svině dozvěděli, že tam bude? Na tom nesejde. Teď se jim musíme ztratit. Kolik následuje aut? Ježiš. Zatím jedno, ale bude jich víc. Jo, tady mám jedné. Držte se, něco zkusím. Jo, jo. Díky bohu, že takové extrémní to nemusíme dělat, že to je i v tom, jak by v tom to bylo. Ty se nemáš na co ptát. Musíme se co dostat za řeku. Vezmi to přes Julianyho most. Dobře. Já mám věc tam, že? Co tam hlá? Dobrý? Vždycky to bolí. Až se vrátíme, vzbudím doktora. Já nevím, možná to bude dobrý. Stejně se to dozví. Hele, vidím, že posloucháš, troškáři. Zakazuju ti to. Kdo mě? Jenom vás vezu tam, kam jste tady si řekli. Tak, aby to bylo. Já to vidím, bude, proč na to mapu. Já jsem si moc jistý. Tam? Ne. Jo? Ne. Radši mluv. To se já. Jo, tady vlastně. Hej, to je San Francisco, ne? Tak jo, ne? Kam to bude, až budeme za mostem? Už mě ty věční otázky unavujou. Projít na Central Island. Okej. To je jenom přidat. Ale co, nevadí. Pojď, nabouráme, pojď, pojď. O, ačkem přidáváme. Tak pojďte, ne? Mám nějaký zkratky, to je zpomalý. Je mi jedno, jak to provedeš. Hlavně se jim ztrať! Já nevím, prosím, kde mám jít. Tady, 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 tady. Sakra, ne, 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 ne. To jsem podělal, asi to jsem teď nepodělal. A první pokus na čisto nebude. Asi ne, omlouvám se lidi, já to nehrám. Já to prostě poprvé.
Aj. Co to auto? To je wolno. To są banki na swoim. Oni są za mną, sakra. Ale ne, jakože hej. Už budu toho, nech ne, dobré. Slušně. Zvolte to umíš, to ti musí nechat. No jasně. Musíš si zavolat posily. Je jich pořád víc a víc. Já musím na všechny ty stěži, ne? Mám pocit. Ne, nemusím. A to co, ten blbeček jede za mnou, Jede. Přidej, pojď. Co to kurva děláme? Dej se mě. Yes. Konečně. Tak tohle je pro mě poprvý. Tak to je pro mě poprvý. Tak teď to mají Itálie. Šichta ti ještě neskončila. A já mám jít tam. Hej, sorry, já jsem profesionální. Tak tohle jsem nečeká. Myslíš, že zpíval? Myslím, že bys měl sklapnout. Proberem to v baru. Profesionál. Už tam bude. Vím, ne? Už mi to udělal sam? To je slušný. Zastav tamhle před barem. Ústali Rio? Jo, přesně tam. Kluk. Sam pomůžete Paulimu a tomu bude tu. Chceš o to na nějakou pozornost nebo ne? Už mi by to bylo, no, on pracuje pro ten taxík. Kdyby nepracoval, že to byl zločinec, tak mi by to byl asi, by to bylo jedno, ale prostě on je. Od tady toho se prostě zapletl do špatné situace. Co si budem hát? Dá si aspoň cigaretu. Už než čuji. A už. A sam už jde. Už půjde. Já si bojím. Ne, já si sám dostane pěkné prachy. Ale co by si Kazi myslel? Malý odškodný za tvoje služby a škody na autě. Tím jsme srovnaní. Určitě to bude dost. Jo. Don Salieri vzkazuje, že je ti moc vděčný. Když budeš cokoliv potřebovat, třeba peníze, nebo slušnou práci, stačí se zeptat. Zeptal se to mi. Mohl jsi mít z toho krku, ale co? Jsi si našel také super kámoš, tak proč ne? No. A ještě něco. Aspoň jeden byl kámoš. Je to jenom mezi náma. Když se někdo bude ptát, vyhrál si v pokoru. A ty škrabance na autě. Jen seš snažil vyhnout nějaký stařence, jasný? Samozřejmě. To upřímně nechápu, ale je to vtipem, no. Ale já to upřímně nechápu. Jako ta babka by prostě udělala nějaké díry v tom? Já nevím, aby jsem se spíš vymluvil na... A já jsem v GTAčku, tak když jsem tu balku odevřel, ale mě trefil šlak. Na opravu káry to bylo dost. Vlastně skoro by za to byla nová. Přemýšlel jsem, co sám říkal o té práci. No ale neměl jsem rád. Prachy byly slušný, to je pravda, ale s kriminálníkem jsem nechtěl nic společného. Lepší být chudej a živej než bohatý a mrtvej. Takže tehdy jsem prostě nechtěl. Ale je to celkem trůno.
Ale někdy to tak může být i naopak. To je prostě celkem realita, no tady v to. Kapitola je končena. Jo, díky. Pokračuju a budu taxikář, budu někoho řídit. Těšte se. Budu řídit. A už se mi to načetne. Čekám dílovo, načetni, načetni se. Ano, načetni. Uprchlí, 1930. Po té noci se jsem se vrátil do práce. Jak to šlo? Ale bylo to jiný. Jako drožkář člověk stráví spoustu času s vlastníma myšlenkama. I s myšlenkama jiných. Hej, řidiči! No co chceš ty? Ano, Adam. Jezdíte nebo se jen poflakujete? Jezdím, ale vždycky jezdím. Počkat. Nastoupíš ještě kůlka. Hádu. No tak na co čekáte? Hej, sorry, dámo. Tak, kam to bude? Kostel svatého Michala a rychle. Dobré, rychle. Provedu. Patrně, prosím. Tak říkáte rychle. Nebo patrně. Tak to budete první. Nevojte, já pojedu v pohodě. Ale když to chcete rychle, tak to je trošku riskantní. To je ostrý. Vypněte ten kravál! Neslyším vlastní myšlenky. Nevíš. To je lepší. Řídím. Ne, tu kráme venku. Proti směru. A co jako? Takže kostel. To už je neděle. Všímejte si prosím cesty. Jo. Ale na. To je trošku fajn. Ale já nevím. To by nebylo příjemné. Já nevím, že v kůli. Proč nás to policajti jedou někde jiný? Já musím tady to. Činky! Co je to tak to? Zastavte mi tamhle, po parku. Já jsem pacient na to. Tak prosím, svatý Michal, máte to za 30 centů. Místo týška vám dám radu. Přestaňte kouřit v autě. Měla jsem pocit, jako bych seděla v popelníku. Jasně, jak si madam přeje. Čau. A tyhle babky agresivní jsou furt stejně taky, no co chceš? Bez rádia prostě řídit nemůžu. Tak, abych splašil další jízdu. Kde mám jet? Dneska nejde do bude. Jo tam, už se tam vidím. Můžu si dát to. Já se zatím vidím, ale radši budu jet férově. Tak vy jste fakt idiot. Proč mi jdete do řízení? To mi nejde, takhle bude. Tady je. Pojď sem, chápu. Pojď, nastup. Pojď. Budeš? Šikulka. Galerie, a rychle prosím. Jasně, rychlost není problém. Pojď, to je fakt na cas, když já srandu. Já to mám. Užíváte volna? Co je vám potom? Nic, jen přeptám. Platím vám za řízení. Koukněte se na ně. Problém s touhle krizí je, že z lidí dělá lenochy. Dělá jim snadnou výmluvu. Myslíte, co jste hned lidí? Jako nevím, že to je daleko, ale nevím, kde se to zrychluje. Ačko to je. Nevím, to jasně máte na pilu, no. Práce ale v poslední době fakt moc ne. Já tu hospodářskou krizi tušil. Prodal jsem ještě před krachem, takže jo, můžu mít na pilno. Je to tuška? Právě ten ježiš. Mám tam obchodní jednání s kolegou. Než by vám do toho cokoliv bylo. Jestli si někdy najdete skutečnou práci, možná pochopíte. Do té doby se ale věnujte řízení. Jo, jasný.
No, že tu nejedou. Oni tu jedou, to si já sám. Ale já nezastavu, mě to jedno. Bože, 15, to si... My jsme blízko. Prosím. Nejedu blbě, nejedu blbě, ne. Zastavte před galerii. Ne, prosím. Marius, půjdu pěšky. Sakra. Kdo to dneska řídí? Do prčí. Dneska je snad každá jízda na hovno. Tak snad to další. Kde to má? Je to tam na stranu. Bože. Nežel ti jen mrzu ty. Nedal dýško, nedal nic. Já to nemohl. Prostě tam se mi hlude ten poličák, prostě nebo něco jsem tam blbě postavil, už jsem tam opil, co? Maxi! Maxi! Jo, ty jsi tady! Sorry, kotě, sorry. Sorry, kot, sorry. Hej, sorry, pusel. Ale to má blízko extrémně, ne? No, tady to fakt lidi je tak si fakt nápad. Jak to chcete? Co? Děkuju vám pěkně. S radostí. Mějte se. Tak já. A kde mám nic toho potom toho ozralu? Nemůžu to jinak zapnout mapu. Nejde. Já fakt nevím, lidi ozvu se vám. A už tu najdu někoho. Už jsem si našel konečně zákazníka a myslím, že to bude ten ozralý pán. Ten pod napilem stavu. Já nevím, po tady to mě jezdit. Hej, uhní, tak si to mají. Je to ten oznámek, já už si nikdo nesmím, tak si ten fakt. Jo, je to ono. Dobrý den. Ty vypadáš na sračky. To můj právě ten, který je. Na co se ale vymluvíš ty? Na chlást. To mi došlo. Kam pojedem? Malá Itálie, 21. ulice. Okej. Já policajtům neprásknu, co ti smrdí z huby. A ty budeš mlčet, kdybych někde trochu přidal. Platí? Platí. Dneska dobrý, líto? Víceméně, ale mohlo by toho být víc. Poskrát, on mu řekl Vito, on mu neřekl to. FTF? Když se celý trh složil a všechno šlo do hajzlu. Já si na tebe mávnu jenom proto, že jsem nalitej a nevím, co dělám. Tak tenhle ten pan se mi líbí, je upřímný, lidi jí říze ozrali. Jo, jenom po těch, co bože, oni jsou zrovna policajti, na. Ne, prosím. Nebuď za mnou, ne. Když si myslím, že z tebe něco i třesou, najdou si cokoliv. Najdou si cokoliv? Úplně i moji manžel. Třeba. Žumpa. To rozhodně. Pozor, jo, věc tam. Jo. A je se rozhodně. Zastav mi tady na rohu. Konečně už budu mít jinou, už konečně budu dělat to, co mě baví v každé hře. Už budu konečně chodit. Na poupřímné jízdy autech nebaví lidi, mezi námi. Konečně. Díky bohu, že jsou tu. Kapitola splněna? Teď dostaneme přes drž. Au, dávej bacha to mě, jo? Jinak to je taky pastřina. Jak
se vede, kámo? Pamatuješ si na mě? Já to vůbec nevnám, ty křichte. Jo? To bolí. Kdo mi to opraví? Vy asi těsko, vy nejste pořád stavitel. Celý hovory nám se nepomáhá, víš? Teď si budu muset rozhodnout pešku, abys nezapomněl, kdo má tohle město pod palcem. Vy dva asi těsko, mám na sobě. Koukni na něj, netušil jsem, že nám to tak zpříjemní. Tak za ním. Run. Time. Doprčit. Dělej něco, au. Tome, ty jsi to nekoupil. Tak ty jsi dobrý na nás. A tady budeš kakat, jo? Pomoc. Jak to mám jít? Kde mám jít? Já fakt přidám. A už... To byla... Aha, to jste byl dělat. Ujete! Pa. To je fakt hodně těch čas. Nesmím čekat. Uhni! Dobrý den! Pauli, sami pomůžete Tomovi? Kamarádovi? Kamarád v nouzi? Už konce. Ale mě přeje taxík. Ale do toho mě dva jsme jí. A dva jdou za mnou. Jak se vede? Celkem dobře, díky. Dino, Luke, chcete něco do novy? Ne, jen si. Chceme promluvit s tím taxikářem, to je celý. Fakt, jo? Jo. Dneska se si zastali. Tady je to domov oblíbené Řiky. Mohli ho jste chytit Aneka. Něco chcete? Řekněte to mně. Jo, takhle. Kámo, my odsud rozhodně nepůjdeme. Nejlepší hláska, pojď, nejlepší hláska. Jste vody, to rozmrdaný na sračky. Ne, počkat, to není ona. No dobře. Tak se mějte. Až je vám zadek na se. Pojď, Luke. Kakámky. No jim to slušně. Díky. No, celkem podařím. Pojď, zajdeme za Donem. Donem Salierim? Donu tam. Tohle ho určitě bude zajímat. Fuuu. Dobrý den. Jdeme trošku něco do akce. Kapitola dokončena, uprchlík. Já jsem rád. Máme tu Motlov. Už tu máme pana... Salieriho. Jak tam seděl v trenkách? To vás, Angelo, pane. Frank říkal, že máš problémy. No, pane. Rozmlátili mi taxíka na háty. Morenovi vyrazníci po něm šli, protože nám jednou pomohl. Ten taxík je tvoje živobytí? Ano, pane. Cítím za to jistou zodpovědnost. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby se ten taxík mohl opravit. Cením si toho, pane. Půjčky nejsou dobré. Dáte o to vy. Co tady pak dělám? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bytce. Ano, slyšel. Tak dobrá to mě, Angel. Všechny Morelovy dory se poflakují v jeho bar. Ty víš, kde Pauli. Jasně, šefe. Výbor, tak můžeš jet s tom. Hned vedle baru mají parkoviště. Pár těch plechovek rozmačil. Ať si Morela uvědomí, že tvrdě pracující hochy v mojí čtvrti nikdo být nebude. Díky, pane Salier. My nebudem být. Nesklamu vás. Jo. Zdravo.
Tome. Až se vrátíš, promluvíme si o tvojí budoucnosti. No. Pojďmeš na to. Nikdo jiný tě tu nezná. Tak dávej bacha. Jasný? Já jdu jenom za tebou, Paulíku. Už ješ jako to vej? Ne, ještě si tu chvíli posedíš. Kdo je ten novej? Nějaký groškář. Trochu mu pomáháme. Kde mám tu čekat, nebo mám jít? Ne, pro svůj kšep tak snadno nepřijdeš. Osedávání nenávidí. Nuda jako prasa. Když šéf řekne, že na výběr nejsi připravený, co naděláš? Já prostě nechápu, co má se mnou za problém. Co myslíš, že bych měl? Mě by ses asi ptát neměl, Karlo. Dobrou odpověď ti ne. Pekne. A já potřebuju číst. Na co číst? Našel jsi něco? Ne, já... Ale už musí být do prdele. Jasný? Fajn. Pojď jasný. Může mít? Vždyť tě vezmu k vinýmu. Bez první, Pavel, bez první. Ale Fritz Donen se s ním zajíval jak živa. Můžeš už jít? Co dělá? No, čekám. Víme za ním, když nás čeká nějaká těžká práce. Vždycky nás pěkně vybaví na případný trapu. Tak jdu, ne tak jdu. Pauli, už dělej, už mě to trvá. Už mě to nebaví. No já už jdu za tebou. Ty schody jsou těžké, chápeš? Buongiorno, Vincenzo! Skutím se mi už. Pauli! Jo, ta bude spívat. Tak koho tu máš? Vinny, tohle je to Angelo. Děláme spolu takovou prácičku. No, dobře, dobře. Potřebujete pistole nebo puši? Ne, chceme jenom odepsat pár auťa. Musíte dejte follow na Instagram, Luboši Kvícha, Petrč Games, Tisk Style a Vejík Skypala. Tohle je čistá klasika. A přijďte si na Lubošku a Vejíku v Discord. A tak si zaplatíte 5 eur na Hero Hero LV a BNS. Ale zatím jste nic, zatím to jste nic není. Zatím jste tam není nic v plánu. Taky, co je Paulí? Kdyby ti Paulí dělal těžkosti, trochu odstrovnám. Bral tě v garáži, je to úplnej magor, ale s autama to opravdu umí. Je mi to jasné, to je ten ten, který umí koktat jak v kamiňáku, co? Pesadí, kde je Paulí? Paulí! Já ty jsi tady. Ahoj Paulí, já jdu za tebou, já jsem Tom. Já bych teď za Ralfie. Já bych za Ralf, prosím. Oh, well, it's a prank, haha, motherfucker. Hey, Missy! Chudák, to si nezasloužil. Co to kurva, Pauli? Nemůžeš se sem to takhle krást? Promiň, Ralfe, dělám si jenom prdel. A jde to dál? Vidím, že pořád kuláš, takže tu teď máme dva kripli. To ani hovno. Oh. Jasný, Ralfe. Jasně, Pauli. Tommy Angel. Těší mě. Jak jsem říkal, Ralf je trochu cáklý. Ale když mu dovalíš kradený auto, udělá z něj tvoje. Máme s Tomem nějakou prácičku a potřebujeme káru. Co tuhle, Pauli? Není to žádný hodrok, ale po mě stěpuje. Bezva, tak jedem. Budeš řídit. A ne, že se tu příště bude zase flákat. Jednou ti přeříznu brzdový lanka, kretén. Netuším, o co se Ralf s touhle károu snaží. Jak Ralfa znám, tak jí to možná šmajznout ze dvora. Auták je dobrý. Aspoň trochu změna od taxiku. Dojedu morálního baru. Vždyť je to plechovka. Takže? Dnes tam dojedem. To byla whisky? Nemusíme to pořádat. Novej dodavatel. Myslím, kdo to hrál, tak to ví. Uvidíme se hned, jak tam budeme tu baru. A je Benga. Asi si mám muset to zaplatit, že? Ach jo. No kolik to bude, pane? Děkuji, pane. Pauli?
Můžu zaplatit? Tomáš, drobně si nech. Ať už se to neopakuje, dobře? Okačko, ok lidi, jedu dál. Ty nejsi Pauli, vypadni. Už tam budem. Jeď opatrně, nechceme zbytečnou pozornost. No taky. Tak co mám dělat, Pauli, já jdu za tebou. Musíš se tam blížit a rozmlátit ty káry. Dát jim jasný vzkaz. Jasně. Jasný jeho vzkaz, že je přitom od... Tak jako znát. Jsme ve hře. Nemůžu nás zastřelit. Co mám dělat? Já jdu potichu. Pane Bože, už můžeme jít, Pauli, prosím. Co já? Já to mám jít? Pane Bože. Oh. Myslím za ten ok. Ježiš, co se stalo? Běž dolů, dělej. Nebo kde mám jít? Já mu mám pomoc. Čau. Au, nech mě. Já jsem to podělal, ano, já vím, ale já to zase domlátím. Tu máš! To za to, koho mlátíš. Přezil jsem, pohoda. Ale, když se někdo namohl, jak chceš potkat někoho? A jo, tady si lehne ze schlupnu sekuriťák. A co mám dělat? A jo, tak. Můžu prosím s baseballkou? Já bych sem si zahrál baseball. Poca! Tlumoš! Oh shit. Hej, pali o ty káry! Oh. No tak pojď. Tlumoš s baseballkou, zahraju s tebou baseball. To je třinecký baseball, brášku. Jo, co je to molotov? Jo, to je... Hej, vem to, Tome. Tome, tohle. Tome. Haló. Pojďmeš tohle? Nebo bych něco pak. Počkej, já jsem to... Ježíš, mámko. Bože, to je těžké. Jo, to se ti povedlo. Ty jsi fakt super, hej. Jej. To už musím utéct, ne? Můžeme si vzít jinou káru. Jaký, že je to jinová kára? Kdybych tě nesnášel a když jsi měl dobrou káru, tak kdybych měl tě schovávat. Vážení, jo, v pohodě, vezmu si. Je to kousek od Morela. Pošlete tam správný lidi. Pojď, já nevidím, pojď. Rozraz tu bránu. Musíme zmizet, než se ukážou Poldové. Další grázel podrhne. A už se nezvedej! Jdem, projď se jeď! Já jedu, ne? Čelávi jsou policajti. No tak, co teď? Zbavíme se jich. Jeď co nejrychlejš a setře si. Teď jsou nasraný jenom trochu. Už bych je nedrážděl.
No je tak inak si drazí, ale čo mám dělat podle tebe, hm? To je řekneš, co? Jo, tak jsme se třásli. Drž se jim v Sočí, dokud nestratěj zájem. Bože, ale věc tam oni, bože, dva poldové, no proč ne, proč ne, dneska je lucky day, proč ne? Vyhnul už to na... Já jedu. Jo, aha, baterky se udal. Nevadí. Nic. Zaplatím to za nic. Já myslel, že vás celý jeli policajty podmáznutý. Jo, pár pochůzkářů. Ale Morello má v kapse náčelníka. To je trošku hodně, ne? To jsem měl u Salieri vyřídit. Tak jaký to byl pocit, dobrý? Co byl jaký pocit? Sejmout toho chlapa, ukrást dynový káru. Dobrý pocit? Tady to auto je pěkné, vlastně ne, no není pěkné, to tak si úplně vypadalo hezký. Jste úplně to samé. Pane bože, co jak to bylo za dobu? Ale byla to levná doba, to se mi na tom líbí. No, jenom se ptám. Ok, uvidíme se u Salieriho. Salieriho. Ok, jsem tam lidi, tady se můžu dovnitř. Tutu, čaka. Tutu. Dobrý den, můžu dát tohle, tenhle ten krám do k tobě? No, no. No, no. Je parkování moc nejde, frajere. Co říkáš, Pauli? S tím autem, co jsem vám dal. Zbavili jsme se. No, proč? Byla to kraxa. Tohle je lepší. Lepší auto, ale s rozbitým oknem? Čerstvý vzduch. Tak si to urobíš, ne, sám? Bože. Hej, čekaj na mě. Já tady nemůžu běhat, to je prostě areál. Jo, díky, Pauli, díky. Takže se tě pořád drží, jo? Jo, už je to tak. Pozdravím, šéfe. Je to hotový. Nějaké problémy? Nic, co bysme nezvládli, pane Sadie. Výborně, posaď. Viděli jste Morella? Ne. Ale určitě bude nasranej, až mu jeho hoši řeknou, co se stalo. Teď bude celý den jinak příčetnej. Víte, to je rozdíl mezi mnou a Morellem. Ten samnák. Jo, vlastně není takový, víš, takový... Jako chová se přátelsky zdržný. Ale není takový jak Pauli. Že fakt dává víc to. Já bych víc věřil Pauli mu než samově, to, že... Třeba včera by mohl zase to dělat. No jako. Prostě ten sám je takový... Něčeho takovýho se u Toma nemusíte obávat. Celý to zmaknul jako nic, šéfe. To já seš. Mám tady rostoucí biznis. Hodil by se nám někdo na pomoc kolba. Občas pochůzky a zajišťování včasných splat. Troufneš si? To by pro mě byla čest, pane. Za kolik? Výborně. Pauli, já sám jsem za tebe zaručil. Ano, tak to jsou kramoši. Určitě vypravit, takže dobře poslouchat. Ale dobrý, všichni mrtví, pětnice, no, ok. A jestli se někdo potřebuje uchylovat te kurva sem a kurva tam, tak je to nevzdělá nic. Zabrva, neobchodujeme s narkotiky. Nechci vidět žádné spatované trosky, ať si svoje lidi tráví Morello, když chce. A nakonec, nezapletej se s policií. Vůbec policie, to jsem překluku nebyl. Ne. Ano, pane Sadie. Ale to bude pro mě problém, to je jasný. Nebo to střílení bude problém. Ale poslední věc k tomu. Pauliho ani sama si nedrží, protože jsou silní. Jistě bych našel spoustu drsnějších chlapů. Tady přece se nevydrží u toho všichni. Vidíš, všichni. Nepostrádají jedinou vlastnost, na které by záleží. Jedinou, na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je tohle? Nope. Necítil jsem si pravidla hry. Jsou věrní. Přesně tak. Když vůči mě budeš čestný, budeš žít na vysoké noze. Ale jestli mou důvěru zkoumíš, tak... No ne, Salieri. Toho se z mojí strany nemusíte bát. Jinou dobra.
to je hustý. Vítej do rodiny. Máj, to se bude rodince. Výborně. Nějak mi vyhádl. Luigi, najíme se. Náš barman jste... Luigi není zrovna extra kuchař. Ale je ocena sájla. Marlon. Ta bude jeho manželka od toho mýho. Kapitola dokončena. Molotov party. Jsem zvědavý, co bude dál lidi. Bězná rutina. 1930. Musel se Benny roznášel slavy. Chlapi makrovali a vyprávili historky ze staré země. A už se tam perou, normálně Clash of the Stars. Říkal jsem si, anebo že mě snažil se Jiriho pandě neseme, ale... Teď Katlus Terminator Vémola. A... Lukas Krivo. Jo. Ale ty zápas jsme zrovna zajímavé, musíme fakt jít. Hej, já mu chci dát taky ráno pod... Dneska nemůžu se přebytnout ještě. Můžu jít nahoru. Řekli se si sari a... Ale já bych se chtěl třeba přebytnout, ne? Nebo asi nemůžu, co? No. Já mám mít rovno za tím Salieriem. OK. Možná později se přebíhnu, já bych ho chtěl přebíhnout, protože zase jeden kostým se mi tam líbí. Nebojte, pane Salieri. To mi to má v rukou. Čo, vole, zase přetěžuje. Tak tady je. Omlouvám se za zpoždění. Přebíš. Byl jsem nahoře. Zjistil jsem se tam na té zamknuté dveře. Asi backrooms, co, pane? Já sám obstarají zbytek, budete ruky. Čeká nás jenom pár zastávek. Z motoru se minule s mladou opustil. Takže dneska zaplatím o malinko. Vím, je to definitivní edition, ale je to, já to beru, že to je originálka prostě, tak je to. To se úplnou official originálku jsem nezjistil, ale tady to jo, to je v pohodě. Plávání, hrát se nechte vodou. To není náš. Ale účtě se platí. A to bez výjimky. O to se postaráme. Zajdi telefony pro. Jasně, šéfe. Jak to je pušné. Není pro tebe taky něco. Vizurasky Salieri vypadá jak Miloš Zeman. Český prezident. Nejspíš nic jenom povypádat, před 20 lety sejmul nějakýho chlátka. Počkej. Musím, kde mám jít? Já mám jít nahoru? Jo, Paul, já jsem byl tam, já bych měl jít pro něco. Hej, jsi tam? Dobrý den. Jo, na tebe čekám. Super. Co? Vzpomněl jsem si na tebe. Díky za dan. Nosil jsi někdy bouchačku? Párkrát jsem střílel na pouti. Jasně, tak to se nepočítá. No, myš tamhle na ten terč. Nějaký. Dobrej postoj, vypadáš drsně. A teď cak, cak, cak. Ráz, mozek po celý zdi. Fajna, teď zkus nabíjení. Otevři komoru a jdi na to. Dobře. Já nevím. Jak skoklit, kam ona mi to nechce, jak to... Jo, už jdeme. Konečně. Ještě něco. Nesmí bejt vidět. Zastrčí za pásek. Já to chci střelnout. Nemůžu. Dobré. Dobré, Olga. Tak můžeme. Až se začne střílet, za něco se schovej a neposem se. Jo, znám to, čau. Díky, Vincenzo. Vážím si to. Hele, Vincenzo jsem pro Franka a šéfa. Pro tebe, Winnie. Haha. Dobře. Winnie the Pooh. Pauli, sama. Pojďte s Tomim. Čekaj, že se nemůžu být mluvit. Dneska si dejte bacha, hoši. Mluvil jsem s Bifem. Morelov je prej z těch aut pořád. Kouřte tři. Kouřte, kouřte. Ale co je to nejzvrát na několik aut, čau. Jeden rok.
Dobre. Rafe? Víš, jak se do takového kousku dostat, Tome? Nejdřív loket, pak rovnic. Pohod. A to pak celý odpoledne měnit okno. Sleduj. A... Buď se. Ty jsi normální kouzelník, Rafe. A Raf má pravdu, no. No tak, Tome, ukaž, co s tím umíš. Ne, čekej. Fajn, už se chytil. A máš to. Pojďte, guys. Už máte 3 hodiny zpozdění, děláte si srandu? Kdo sedí u Toma, Pauli nebo Sam? Jako první je Al. Ten má pekárnu na Longman Street, víš, kde to je? Jo, vím. Ale já to poznám podle matky. Ne, to je blbý. Ok, a sem budem, tak se ozvu. Zatím jedem. Už vím, jak se dávám, jsou to ty 3 prousky na Xboxu, by the way. Už tam jsme. Tady to je. Dneska jenom sleduj, Tome. Když to jde hladce, je to brnkačka. Když se chtějí vít, musíš občas myslet za pochodu. Jasný. Jeď se mě drž. Já jdu taky? Tak jo. A jako zůstal v autě jako. Tak nepomalu a držně. Haha, naděl jsem. Samé, po tobě. Jak se máte? Dobře. Tě volá Julia. Ha, ta už tak malá není. Začíná být proti nás stejně jako její babička. Rád slyším, ale... Fakt, že jo. Máte tu nějaký problémy? Potíže s nějakýma grázlama? Ne. Pěkná, pěkná. Výborně. Takže prachy máš? Jo, mám je nachystaný vzadu. Skočím. To mi pro ně dojde. Ty zůstaň kde jsi. Jasně. Bál jsem se, že nebudeme mít dost. Ale já přece vím, že bys nám nic netajil. Ale je fajn, že máš starost. Víš co? Je mi to blbé brát ty peníze, když třeba trošku je potřebuju. O. Teď se nebudu bavit. Už jsou ty prachy? Aha, to byla ta babka. Aha, pardon, pardon guys, pardon. Já jsem si myslel. Jasně, já. Hnedá obálka. Děkuji moc. A jo, mluv si česky. Italko. Tak zase za měsíc, ale. A dej vědět, kdybys něco potřeboval. Cokoliv. Jasně, samé. Pauli, uhne se mi z těch dveří. A nás mámo, jo? Šikulka. Fantašně. A já už do toho taxi jedu do auta, jo? OK, lidi. Za chvilku. No tak samé. Kde to mám jet? Kde to mám jet? Jo, jasně, tam. No a pod Čínskou čtvrť to je. Kde je Kung Fu Panda? Tenhle si obsahám, Samé. Jseš si jistý? Jsem si jistý. Pauli je agresivní, tak se koukejte na akci. Kterou uslyšíte. No a je tohle na YouTube by nemohlo být. Ale nějak by to mohlo být, ale ta část na Hero Hero. Ale nebojte. Kazí to zrovna. Prostě to tak má nastavený. Občas mu to můžeš slyšet v hlase. Čas od času ho necháš být velkým samotářem. Pak je spokojený. Pauli sedí za... Už to je zvrdy. Teď si ten Eugene synovec asi moc neužije.
Když se Pauli rozjede, nejde to zůstat. To znělo jestli jsme takhle chtěli zmáčknout jednoho krejčího v Holbruku a ten nakonec skončil na vozejku. Chudák. Už to konečně udělal. Ahoj, Pauli, tak co? Už jde. Je to rychlý. Rychlý moc teda není. No, tvoje pocity? Je, než se to ukáže u sajti, Tome. Ok, ok. Na seznamu je byl z motelu. Juž pauza? Já jsem to trošku... Jak je na to? Ježiš, tady to byly těžké lidi. Ne, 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 ne! Čau, Ralfe, povídám. Tom je dobrý řidič. Teď už ty káry nebudeš dávat hodiny dohromady jako po mně a Samovi. Leda ono, co? Můžeš někdy dopadnout. Ne, tak já se omlouvám lidi, ale mě to prostě nejde to říct, protože mě to stve. Ve hra dělá problém. Hned jsme zpátky. Dobře. Já mám radši rád, že tu chodím. Ježíš, to je ta mimstřenka. Si zapalit, čigo, že to nemá kouřit. No smoking. A to je Kenma. Tom tam kouří a Pauli se Samem tam dostali. Tady to lidi bude hard, tady to je sakra hard. Tome! První krev. Kurva, koupil jsem to. On to koupil! Co si koupil? Že odteď je to tady naše. A víš? A neskoušej se vrátit, jinak dopadneš hůř než tvý kámoši. Co si koupil? Fish shop? Enjoy the moment? Musím tě dostat doktorát. Hopet. To pak já. Real geek? Dostaň Samové. Go nerd? Všechny SLP koupil do toho. Tak to musíme jít, doktor. Ne, já jedu. Počkat. Hele, dáme své docínky. Já se bojím lidi. A co je pošpat, to pošlu takto. Mám to mít? Tři, dva, jedna. Pojďte se, ne? Zbojte! Co mám říkat, já? No jo, MMA a box s Gunem do prčic. Oni jsou umě, oni mě zabijou, no, game over. První kill lidi, první kill v této hře. Řen, že asi. Asi jo. Nebudu restartovat, co ty je. Na bodu, ne? Tebe taky pracovat, nechat sám, co ty... Já pojedu pomoct. No to mám jenom tohle, 36 náboju. No. 3, 2, 1. Ha ha!
Jo, fakt. Pojď, pojď, navěj. Tohle mi nejde, sakra. Epizoda je na konci od Mafie, tak se těšte na druhou část. Není to epizoda, sorry.